Synchronizovaný plavání to patří. Ach bože, do něčeho jsem se zapletla. Ale neplala. Žádné stopy po odjevu. Všechna ostatní data zatím neznámá. Na ně nám dnes olejem ho objevili, tam taky sympatický pánové. Vždyť jsou ty ostatky pokryté tkání. Proč jsem tady? Já nevím, já volala Bohu. A bože, už jsem zase v tom. Řekla mi, že obě točí v oleji na smažení. Mě napadlo, že bude Kuska prostě milovat. Tak pěknou osobou. Až čistili před 2 týdny. Moment, Můžete to vytáhnout ven, prosím? ještě. Bože. Kustko, podívej, Kustko. O, tak to už je. No, jasně. Tisíc vyhrál, měl jsem štěstí, kdyby věřil, že štěstí existuje. Neznáš tam nápad. Každé přátelství je pomíjející a skončí opuštění, tak proč nestrávit pár hezkých hodin s váma dvěma, než se nám to rozpadne? Sakra, já taky hezký avatar. Uvědomujete si, že takové nadšené prostředí drasticky omezuje počet žen, které s námi chtějí spát? Au, au.